Zdrc proti lidi, tady zase Bartirat 767 a Nepstr. A hrajeme mapu, která se jmenuje Zombie Siege. Nevím, jestli znáte. Jo. Je pak tam dej ten start, jo, teda. A jde o to, že tady máme životy. A tady máme takový tlačítka, další kolo vlastně, kdy tam jsou zombíci a my je musíme zabíjet. Oh my god. Tak jo. Tady vidíte, to, co svítí, jsou naše životy. A tady máme červenou, růžovou a bílou, což vidíte tady vpravo, kam docelíme Napster to má taky. Takže začneme, ne? Zapl to? Jo? OK. Tak jo. Jdu zabít první várku ještě než přijde. Jde vůbec? Aha, tam jsou. Sakra. Růžová palba, růžová palba. Dobrý. To tak střílí. Už. Jsou tam? Už zase mě přelstili šmejdi. A rychle, růžová, růžová. Jo, jenom jsem zapomněl, tady vidíte, kolik máme ještě TNTček. A tam na vrchu vidíte wave kolo. OK, dáme další, jo? Jak chceš? Růžová, růžová, růžová. A už jdou další. Raz, dva, tři, čtyři, růžová. Možná jsem nemusel počítat tak dlouho. Dobrý je po něm. Další kolo. A raz, dva, tři, červená. Jo, akorát. Jo, haha. OK, další kolo, počkáme si chvilinku. A teď, růžová. Že ze začátku jdou vždycky jenom vpravo, že? To je dobrý, no, právě že. Ale proč tam má vlastně nějaký ten zub žlutej a jiný ne? To má udělat efekt. Aha, jasně. Jenom myslím, to nějak nesouvisí. Pojď. Růžová. To už nesmíme. Taky sprinty. Jo, dobrý, ještě jo. Ježiši, další, růžová, růžová. Dobrý. No. Kolik už jsme vydrželi waveu? 8, dobrý. Už to podají na mé straně. Jo? Za chvilku. Šmejdi, šmejdi, šmejdi. Celý jeden. Dobrý. Ne. Další kolo. Teď se chystám já. Jo? Takže. Ono by taky bylo celkem jednoduchý dát si den a prostě to, že jo? Proto jsme si dali noc. No právě, no, my nejsme žádní cheaterci, že jo? Ježiš, tam jeden jde. A, už jsou na tvý straně. Dělej. A už se rozednívá. Růžové. Ne, dobrý. To už nestihnu. Dělej, musíš dát bílou, bílou. Ježiš, tyjo, těch tam bílou. jde. Ježiš, dělej bílou. Jo, tyjo, tak to bylo na poslední chvíli teda, to ti povím. Můj skill se ukázal. A už jdu zas na tebe. Jo, aha. To už nestínu, tu červenou. Teď, růžová, růžová, růžová. Víš, 14.
Bílá, Vypál. bílá, bílá! Ne, proč chodí tak rychle? Šmejdi, au, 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 pomoc, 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 pomoc. Au. Fail. Ok, další wave. Oh, Hm. růžová. Protože 2, prošel 1. Jo, Bych ti počil TNTčka. hm. Tak jo, další wave. Než to vypálí. Hm. Jo, no to vždycky tak trvá. A, ono je to u tebe. A, růžovou, dělej. A růžovou už nestíneš, to už musíš za chvilku bílou. Nebo bys mi mohl pomoct s šípama. Taky pomáhám. Haha. Tak Je. jo, další wave. To nemusíš dávat first wave, ono to půjde samo. Ne, First musím wave to dávat, proto je tady taky force wave. to znamená rychlý start. Aha. A wave je kolo, takže další kolo. Fail. Oh. Ty luky by měly dostřelit dál. Právě vystřelil zbytečně TNTčko. Či já rád dávám další kolo, já mám dojem, že pak dávám já další kolo. Dělej, dělej. Dělám, dělám. Bum! Růžová, růžová, růžová. Jo, dobrý. Force wave. Už asi půjdou ke mně zas. Kolo 21. Hele, na co jsou tam vlastně ty dispensery v té jeho puse? On by to spavnovalo, ne? A jo, vlastně, jasně, už to chápu. Jo, jasně. To těch tam bylo. Sakryš. To je další, dělej, dělej. On jde po kraju. To je troll. Šmejt. Už další kolo. OK. Jo, jdou u mě. Jo. Škoda pro YouTube, protože YouTube ještě trošku stmavuje videa a když tady moc nevidíme, tak z toho asi na YouTubeku moc neuvidí teda. Já vidím dobře. No, my... Force wave. Hej tyjo, náhodou zatím nám ubili jenom 3 životy. Teďka jsme fakt náhodou dost domrzí. Omlouvám se fanouškům, ale potom dám pauzu, ať se to potom nespomnuje. Proč pauzu? No, dělej. No a potom to tam půjdu osvětlit, ať něco vidějou. Jo, to by šlo. Dělej, bílo. Bílou. A Bílou. sakra, teď je po nás. Dělej. Ježiši Maria. Wow. Dovnitř, Au, pomoc. Pojďte za mnou, no tak pojďte. To buchne. Dělej, zabije. Já myslím, že to buchne. Když Jo, ještě buchne to. žijeme. Nemáme život. Aha, tak už to bouchlo, prohráli jsme, Fail. Dáme znova? Ne, už ne. A tak jak vidíte, tak jsme prohráli z 25 wavy, takže nyní, au. Jo, tam mezi vámi dobře. Jo, tak to zase. Lidi. Vlastně tady dáme. To tak už Dobrý.
Dívej, jsou nevěři. No, to A proč? Oni jsou. Ježišmarja, zombie. Oni se toho na toho. Oh, aha, teraz to nějak funguje. A já jsem myslel, že nějak jo? No. Já se odpadli. Už se rozumím. Tak to můžu. Můžete nezbalit. Takže nám odpadli. Prostě Takže to máme tady ještě malý téma. je. Když se na to jde. Pokaždé jsme se tam učili. A